para kde jste kde? Dobrý večer, budu mluvit estonsky. Estla se on umbes milion. Estonsko je asi milion. Jo, Estla se pěvat kopit. A Estonci taky dělají filmy. Georgika on vana film. See on vist tehtud 1997. aastal. Georgika ja Spari filmi ja udjelani Evrotsu 97. Siis kui me seda filmisime, siis me ei mõelnud, et see film Eestist ka välja poole liigub. A když jsme ten film dělali, tak jsme si ani nemysleli, že by se ten film promítal někde jinde než v Estonsku. Aga juhtus, et ta on natuke rännanud, käinud umbes 30-40 festivalil. Ale zdá se, že trochu ten film cestuje, že už byla asi na 30-40 festivalech. Aga Čechis pole olnud. Ale v Česku ještě nebyl. Jo, mina ei ole ka Čechis olnud, nüüd olen esimest korda. A já jsem taky v Česku poprvé. Ja see on kõik, mis ma filmi kohta öelda tahtsin. A to je všechno, co jsem chtěl k tomu říct. Ja toatumist. A pěknou podívanou.